Vybíre jenom ty sladky. No jo, každýho kousnu. Tak, tak. Thank you.
Svatej, Syna i Ducha Svatého, sláva s Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty medzi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, roď za nás hříšne, nyní v hodinu smrti naší. Požehnaj, Pane nás, dali ty, keďže s láskou připravili ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Dej vám Pán tu dobrou chuť. Pán bude vše, odmůžeš. Veliký rohlík, je celý tím už obsadlý. On to pochopil, že si má Kdo za to může? Šito si dáme cibulku. Jdi s tím pryč. Říká, že budeš domů. Děkuji nám. Říká, že budeš mluvat dítě. Ty nám pak nám. A on si to nakladu, že on to...